Tohle je snad nejhorší kondice, ve který jsem byla, když jsem jela na koncert. Já jsem byla na oslavě v pátek a já jsem byla prostě venku v zimě. Byla jsem malá oblečená a samozřejmě, že jsem nastydla. Jindy v pohodě, teďka, když fakt potřebuji fit, tak prostě já jsem se probudila a mě tak strašně pálí v krku, že pomalu nemůžu polknout. Teď jsem byla horký čaj, takže to je trošku lepší, ale... Co mám dělat? Já si teďka půjdu namalovat a ty na vás nemluvím, co je v tom stavu. Já se strašně těším, ale fakt jsem stolika nervózní, protože jako jestli se nebudu cítit v pohodě, tak to nebude v pohodě, že jo? Let's go! 1, 2, 3, 4, 5! Lidi, já teďka jdu pro Elišku. A jedeme na busák a už jdeme. Takhle, jakože stíháme, to stíháme. Vlastně nevím, kolik hodin, nezal jsem si ani hodinky. Jinak jako já mám to VIP a jdu tam takhle brzo. Protože, já nevím, já jsem z toho prostě nervózní a bojím si, že bych pak neměla dobrý místo, kdybych zase nebyla tak brzo tam, ale hrozně se bojím, že mi fakt pálí v krku. Mám s sebou spray do nosu, do krku, však nespraje prostě, tak mě týká je ta Eliška. Tady. Okay. Já začím vlog. Já bych řekla, nejdej se, já jsem tam. My vás. Já jsem mega unavená. Já taky. Dala jsem si reálně čaj ve Starbucksu, protože mi tady bolí krku, lidi, já nevím, co mám dělat, jsem z toho úplně na nervy. Říká si dělá bubble tea. A teď jdeme. My jsme vůbec neřekli, že vlastně Eliška má normální stání, že? A já mám to VIP, takže ona mi říká, že každá má se bude čekat se mnou. Já se až budu čekat sama celou dobu. Takže to je super. A dala jsem si čaj jablkový s medem. Lidi, já jsem dostala pokutu. Já už fakt nemůžu dneska. Já jsem jí koupila, lidi, já jí mám koupenou. A já jsem si to prostě zapomněla jsem to aktivovat, protože my jsme na to metro ještě čekali, tak já až to aktivuju uvnitř toho metra, ne? No, zapomněla jsem to. A teď prostě moje štěstí, vyjdu z metra a takový jako i zrovna hezký. Jo, byl hezký. Poprosím a já, že jo, pohoda a potom to otevřu a vidím, že není aktivovaný a já do prdele. Tak já na ně úplně, já mám přísám, já jsem to koupila, vy to můžete to vidět tady, já vám slečno přísát můžete, ale aktivovaný to nemáte. A pak ještě ten kreten mi ještě řekl, jo, těch 30 korun vám odpustíme, protože máte tu aplikaci. Jo, že jsem to... už koupený už. No nic, čekáme tady, uprostřed tady. Já nevím, já jsem šla, kam šla Eliška, takže dneska už fakt mám dost. A máš teď koupený? 1000 korun. Teď jsme uvízli v tramvaj, která prostě nejede. Tak jo, už jsme tady. Ta tramvaj, jako to byl asi vtip. Tyva, my jsme šli pěšky, jako jsme jít třikrát. To bylo reálně, ale. Ono to prostě stavilo. Každý 2 metry prostě a zastavilo to. My jsme jeli jednu zastávku, jeli jsme 15 minut. Jo, to byla jenom jedna zastávka. Jedna zastávka, blbá. No a už se cítím opět nervózně. Jsme pořád. Jako se staví. Už jsme tady. Nevím. Update číslo, nevím. Mám číslo 150. Já číslo nemám. Eliška nemá číslo, jakože to VIP 150, ale úplně mi to mrzí, protože já jsem fakt chtěla jakoby, no uvidím, jak to vychází, jako jsem to mít dobrý místo, pak bych jako si to přála. Ale chtěla jsem prostě barikádu, co 150, úplně asi mi to nevychází, no. No, teď jdem na záchod, protože za chvilku počítám a potkala jsem Zuzku s Valčou, zdravím. Takže tak, a jdem. Takže update, já vám tady bude tačno, když je Eliška sama nemůžu, já se stydím. Takže teďka za mnou přišla, ona sedí tamhle a já sedím tady a tady je to VIPčko. A čekáme a je nám strašná zima, fakt brutální. Zmatek. Bojí mě zadek, ano. Mě taky. Já se tam sedím. Velče mi koupila bagetku. Děkuji, tamhle jsou. Čekáme. Už jsi tady kája. Tamhle, až pojďte se, kam se sednou, protože už to je docela umáč.
On teď hraješ soundtrack. And remember, look fab, feel fab. When they gave us our trophies and we held them up for us. Už se posouvám a už jsme tady v té řadě a už máme náramek a Demika neukáže mu na druhý ruce. Jsme tady! Já se začnu vlog na YouTube. Tady si teďka užijte velký chaos, když jsme šli k barikádě, jako vůbec nevím, co jsem tady dělala, jo, bylo to hodně děsivé. Já nevím, co to schodí, nebo ne? It is so good to be here. Thank you so much for selling out this place for us. We really appreciate it. We hope you have an amazing time tonight. We hope you get up, dance, sing along, cry, laugh, do whatever you need to do. We can't.
It's a deal. One, two, three. If the whole world's watching, I'm still next to you. Deal broken. This is horseshit. You ready for another deal? Practice really hard. If the world's watching, I'm still next to you. Drive highways and byways to be there with you. Over and over, the only truth. Everything comes back to you. Great deal. You are so much more than beautiful to me. No, I'll follow you till it's on tomorrow. I'll follow you till it's not tomorrow. I'll follow you till it's not tomorrow. Takže teď jsem si stěla, že Nile hrál v Berlíně Most Be Love. Prosím, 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 Praha. Nebo Mnichov. Thank you.
14 years. I promise you. But thank you everyone who spent their well-earned money to come and watch me. Multiple tickets, that's a drink, that's a piece of merchandise, that's a whole deal, I get it. And I really appreciate it. Because there's a lot of shows that roll through this part of the world. And you chose me. So thank you so much. Happy St. Patrick's Day. I promise you I will be back soon. Hopefully, fingers crossed. I hope you enjoyed the show. Safe home. This is Slow Hang. Ano, Eliška šla do hry. Já jsem byla vevnitř. Takže je moje reálně astma nezvládlo. Běhala ale jsem tam. Ale byla třeba za 3 minuty, jak to udělala. Běhala jsem tam jak kreten. Přijdu tam za Eliškou. A přede mnou se stojí prostě týpek, reálně s batohem. Kámo, on fakt tak, a jo, táto, kámo, to byl. Turista prostě. Kámo, ne, jakože já jsem se bála. Jakože on fakt byl agresivní. Na Dajlovi. Jo, já jsem stála jinde než holky a mám úplně stejnou jako experience, akorát prostě s malýma dětma. Já vám o tom řeknu víc doma. Cerpek. Už tam byly 4 děti a ten táta a najednou přijde ženská. Hůňal ten kabátě, že that's my husband a šla se. Ale oni všichni měli ty bundy, oni všichni byli takovýhle tam. Prosím vás za mnou. Já jsem tam, já takhle. Asi na to nekoukáte, holky, ale jestli na to koukáte, tak jsem strašně ráda, že jsem vás poznala, že jsem byli se mnou. Aďu a Vanes zdravím, protože já už tam bez nich nedala, já jsem tam prostě byla obklopená nějakýma, prostě na hlavě dobrý, tam ty ještě dobrý, ale za mnou byly nějaký 2 malé holky, které byly prostě jako kráva, bylo jim třeba 12. Zdravím, já jsem přišla domů, já jsem omoc do koletu, ale já jsem tak strašně jako, že plná euforie a nadšená a naplněná a šťastná, ale zároveň jsem hrozně jako naštvaná, protože tam bylo tolik věcí, které mi ten koncert tak jako strašně kazil, že já byla úplně zoufalá už prostě v tu chvíli. A jak už jsme jako s holkama říkali, pardon, jako tady ten záběr byl hodně zmatený, jo. Třeba i jak jsme běželi k tomu pódiu, to nechápu, co jsem vyváděla, ale oni tam prostě pak za mnou byly takový holky a oni jako nebyli přímo hnedka za mnou, ale pak se nějak posunul a byli přímo za mnou. A oni tam prostě, já nevím kolik jim bylo, 12, 13. Family friendly video, ale začal jakože doslova fakt sprostý slova řvát a úplně jako cringe věci. Teď jako ty to tam slyšíš a neslyšíš a slyšíš, jak tam tady ty malý holky na tebe tohle řvou nebo na ně, ale jakože do ucha ti to řvou. Takže já byla ok, když se tohle bude řvat u toho Nile, tak se poseru. Naštěstí to pak jakoby Nile nějak přeřval a takový ty mezipauzy, kdy bylo ticho, tak jako to si furt slyšela, jo, ale jako dalo se to, ale overall jsem si ten koncert jakože mám pocit, že se mě Nile podíval, jako nechci kecat, ale já jsem byla prostě jakoby, byl oční kontakt, myslím. Další věc, seznámila jsem se tam s Vanes a Áďou. Ten koncert úplně prožívali spolu, vyfotili jsme tam spolu, čekali jsme ve frontě všude spolu, takže děkuju, bylo to jako, sama bych tam fakt asi unudila k smrti a jako neměla bych komu co říkat, no, byla jsem ráda fakt. A já myslím, že mě prostě nějaký lidi jako poznávají z TikToku a to se mi stalo i na Lujím, to se mi stalo tady, takže oni myslí, já tě znám z TikToku a asi jo. No, takže tak. Teď jsem ani nebrečela, protože já jsem byla v takovém šoku. Ještě přede mnou byly nějaký holky s těma trlátkama a jakože já to chápu, ale hrozně mi to vadilo, protože jsem přesně neviděla prostě. Já jsem tam, tady byl Nile a jsem na to trlátko přes to, jo? Kdyby tam nebylo, tak já ho vidím. Ale dobrý. Mě je pokud nejezdíte na koncerty, začněte, utvoříte celou vaši personality, budete mít strašně jako skvělý zážitky. Mě tam prostě jedna holčina, která tam stála vedle mě, omdlela do náruče, protože já jsem jí předržela s tím, že jim jdem jako říct tím sekuritákům, že je špatně a já v moment, kdy jsem jí chytla, tak ona mi prostě spadla, jakože ne na zem, já jsem jí předržela, ale jako já jsem myslela celou dobu, že jako je nějak tak, ale ona fakt jako omdlela a to se stalo několikrát tam. Fakt jako strašně se tam omdlívalo a já se nedivím, mě bylo jako taky hrozně blbě, protože několik hodin takhle stát, potom vy se prostě nemůžete hnout, strašný návaly bedra, teď jako tam je ta pára v tohle, není tam čerstvý vzduch a lidi se na vás tlačí ze všech stran, jakože já se divím, že já jsem v pohodě.
Takže já vám jen chci ukázat ty věcičky, co mám. Náramek, ten je strašně... Já miluju to na koncertech, jak všichni se baví se všema a všichni se najdou jako kamarádi. Takže mi tam jedna holčina dala tohle, protože měla dva a já jsem na to strašně ráda, protože vždycky jsem chtěla mít takovýhle jako... ticket. Všechno tam takhle v krabičce, mám takhle krabičku, mám tady pírka z Harryho z Vídně, náramek z Louisho, který jsem dostala, trsátko z Louisho, který jsem fakt doufala, že bych dostala od Naila, ale bohužel nemůžu mít všechno. A ty si ještě jdeme ukázat, vypadá to takhle, jako já už jsem se to všichni viděli. Takhle je tam uvnitř ticket. A je to jako, je to fakt hezký, je to strašně krásný na památku. Když jsme to dostali, tak jedna holčina stála přede mnou, otevřela to a nic tam nebylo. Tak jako to se nedokáže představit, že by se mi tohle stalo až doma. Takže já jsem radši automaticky taky hnedka koukala a naštěstí jsem to měla. Takhle se to můžete prohlídnout, je to hodně hezký, taky propracovaný. Alright, so we're here in Poland and we're choosing the acoustic set for the gig in Munich in a couple of days. And this is how it's done. That's it, Munich. Science and Dear Patients, it is. Zítra jde do toho Michova. Jestli tohle jde, tak umřu. Ale jako reálně, jestli bude hrát Dear Patients a Science, tak I'm spoko. Where are we going today, Mark? The show live on tour. Ago, he said to me, do you believe I'll never be too far? Tak já jsem teďka v kuchyni, mějka jsem se celá líbí, ty vlasy jako by taky, bych řekla, že to není špatný, jako by to chtěla ještě víc otočit. Takhle máme outfit, hlavně ta mašlička, jak ty náušničky jsou úplně nádherné. Takže už nemám moc budget kvůli té pokutě, ale nemám jídlo. Nestihla jsem. Tak já si koupím tady jako nějaký plavák tam. A Eliško, co si koupíš ty? Muffin. Jenom bych se chtěla říct, tady jsme v července šli a říkala jsem, tak na ty si koupila kafičko v kostce. Tak teď je. Nebyl bačet na kostu. Nebyl bačet na kostu, ale ty si koupila tousty. Kosta tousty, teda na kostu kafe. A tebe. Už sedíme tady. Já to se dělá kafičko. Jdeme udělat taste test. Ale ta mašlička je hodně pěkná. Jo, děkuji. No, i náušky si usi koupám. Já jsem si usi koupám. Já jsem si usi koupám. Tak jo, jdem na to. Jo, on byl šklivejší nahoře. No, on byl takový chudák. Takže to je zdravá káva. Co je? To je beto. To mám beto. No, lidi. Sám budu povídat. Čekal jsem asi lepší tato. Zas takový, nic moc. Já už bych mohl, keď máš tyto lidi, ty na TV je oslave, že hej lidi, já jsem to povídat. 65 korun. A je to dobrý. Děkuji, ale 65 korun. Kámo, teď ti vidím, vůbec se to nestojí, tak je to dobrý. Děkuji, to je dobrý, ale 65 korun. Jo, lidi. A já to je fakt ale moc. Lidi dneska utratíme hodně peněz. Jo, slušíte to. Takže. Vy někoho, když já jsem dala kajk, nám takový boxík. A dala jsem to. Jak mám nazval? Kámoši. Tak prostě to má na krčích, tak jsem to chtěla ukázat jako dnesky. Z New Yorku. Vlog tady máte v liště. A teďka posloucháme tady Jonas Brothers, protože už plánujeme další koncert, věď, Aleško? Že Jonas Brothers plánujeme. Můžu spát. Sleduj, oč.
Vítě Vazovský, pořád tě sleduju. Tak teď tady kolem nás pošla police. Už jsme v Německu, podívejte na to. A já myslím, že Německo je bohaté. No, ještě 3 hodiny. Já bych vám jenom říct, že mám 512 giga a 490 mám zabraných. Tak ahoj. A Kaja má tetování nový, podívejte. A tady to je herno srdíčko. Nádhera, nádhera. Tak jsme tady, holky. Zvládli jsme to. To až potom asi budeme to. My teď nebudeme to kupovat. Děkuji, na síle. Já vám chci něco totiž říct. Taky jste to vnímali už. To bylo něco. Ta paní to opakovala dokola. Už jak takovej ten jakoby, co ti to chce úplně, jak kdyby ona to prodávala sama, chtěla nám to prostě prodat. Ale mě to rozhodně bavilo, že já bych měla písně. Já jsem se vědu, já nevůbec. Já jsem viděla tebe, já jsem si vědu, já hrozně chtěla začít smát. Já jsem udělala, ty jsi udělala taky to. Takže první pocity jsou takové, že pokud dneska přežijeme, tak jakoby se bude zátrak. Lidi, my jdeme a tady je feťák vedle feťáka. Etické menšiny jsou tyhle většiny. No. Já jsem zrovna jak menšina. Protože jsem hodně citlivá jako na všechny fachy a pak to je strašně smrdí. A kam se podíváš, tak tam prostě někdo na nás píská, někdo se na nás divně dívá. Teď máme ještě v pohodě outfity, ale když jsme tady byli na tohle Harryho. Ne, asi ty vole. Tada, kultura, můžete se podívat. Jako já si myslím, že to město není vašklivý, ale ty lidi jsou tady fakt šílený. Prosím, vzpětěte si, kolik stojí toto. 200 euro. Tak ahoj. My jsme s holkama chtěli hezký fotka kvůli, tak to prostě nepadlo. No až já vám ukážu, co máme vypadat, to skvělá paní, jak? Aby ona byla hodná, jo? Ale... Jak špalci tam stojí. Jo, prostě koukejte, to je strašný. Tak jaký mamky, ty mám na mě letě. Lidi, tak mekáš. To je stres. Pločka. Je to takový smíšený pocit, z toho mě chová hodně, no. A zatím jsem měla jenom jako špatné zkušenosti, ještě jsme se narostla do toho centra, takže to bude jako lepší. Tam už bylo asi turisti víc, no, ale tady tak jako v těch parcích. Jako já tam nic sama, tak se fakt bojím. No, takže kdybych měla tady tím parkem chodit třeba každý den do školy, tak radši asi do školy nechodím. No. Konečně už je tady hezčí trošku. Zase Lloyda klasika, jako s Nahérem prostě. Park. Hodnotím velmi pozitivně. Jako už se to zlepšilo, musíme říct, že už fakt dobrý, jako to tady líbí. Možná jsme trošku krán. Jako to zavrhli zbytečně, protože teď je to docela fajn. Chybí mi tady ty veverky, no. Na Kaju skočila veverka, ponoze, takhle to leslo. A kde jsou ty veverky? Jsem šli úplně na to, na pěkně. To je fakt hrozně hezký. Připomínám nám to takovou Anglii, tak docela mám dní. Lidi, jak musíme... Diváci, musím říct, update velký, je tady nádherný. Jakože ty lidi na začátku, to jsme byli úplně, ale...
ale tady točí takhle voda. A my jsme koukali, že prostě v létě tady lidi jdou do té vody a prostě ten proud vás někam nese. To je strašně hezky, úplně jsme říkali, že kdybychom nebyli v létě, tak, tak jako bomba. Nemohla se tady číst, je to fakt hezký. Kaja, že bude natočíme ruský tanec a Eliška, já ho neumím a Kaja, já ho umím a... Jsme tu. A já jsem viděla na TikToku. Když jsi neměl koncert, tak tady byli na tom kopečku lidi a zápas slunce. Tady ten kopeček tamhle. Jo, kopeček. Jdem se tam podívat, protože už takhle hezky zapadá to sluníčko, jakoby. Ale je tam hele nějaký skate park. Wow. To je trošku jiný budget, než ta česká Fortuna. No, jako by tady se trošku polepšil, no. Tak musím říct, že oni mají strašně hezký metro, jako ten prostor, ale to metro jako ten vlak. Trošku komunistický, no. Musíte otvírat sami. Já bych taky chtěla takhle fotku pod tou třešní. To je pěkný. Otázky, holky, jakou písničku si přijete nejvíc, která už jsme neslyšeli v Česku. Night Changes, protože, a já Everywhere, protože, protože jsme slyšeli už Stockholm Syndrome dvakrát, takže Night Changes by to šlo. Vy jste neslyšeli Uliho? Ne, no. Takže ne, a už jdeme, podívejte. A Fred? Modrá. Jo, aha, jsem za váš. Já chci ty džíny, aby měl konečně. Já bych chtěla nějakou modrou, třeba jako tmavě modrou košile, třeba něco takovýho. Já bych chtěla, no tílko, ale on neměl u nás tílko, on měl nějakou vestičku, dneska by mohl. Já si myslím, že by mohl bych mě jako tmavě modrou. A pak to sundat. No trochu modrou jako košile a pak to sundat a tam bílý tílko. My jdeme na konec řady. Tohle je fronta na merch. Na merch. A podívejte se, jaký malinký ten stáreček, tam si si vlastně zbalit. Tak to úplně nevidím. Už mám balíček a náramek a čekám na merch a podívejte. Mám to, kopal jsem si to měkču, tak to bude hezký. Už jsem tady, ale tady... To bych jim stála. Ne, teď jsem zmatená, prostě jsem stála tamhle, ale tady strašně moc mamin, jakože to už nebude vibe. Tady jsem takhle stála, tady to pódium. Takže my už tady doslova asi půl hodiny chodíme a nevíme, kde prostě je ten náš vstup na to stání. Na ty už sedí dávno. Není. A my jsme tady prostě už to dvakrát celý obešli. A není tady ten vstup, jestli to objevilo. Prostě není normální, my jsme už tady... Dali jsme se dvou lidí, všichni nám řekli, že máme jít prostě, nebo takhle. Jeden nám řekl, že máme jít dolů, pak nám řekl, že máme jít nahoru. A prostě to tady není. Není to tady. Já už nevím, tady. To už je ono, tamhle dolů, tam jo, jsme tady, jo. Po půl hodině, možná ty čtvrtě dokonce. No to ne, nenávidím to.
shows in your beautiful country. It's good to be back. You sound so good. This is a really good crowd. Hello to all my people over here. I'm very sorry that I can't face you more often. There's a few people over here looking at me. Every now and then I'll give you a wave, okay? And same for you. Make sure you take care of yourselves tonight, okay? Look out for each other. If you need water, they've got water down here. I think a suit was a bad idea. So yeah, we're gonna take a few minutes just to chill out and yeah, just a nice time. Suicidal and wicked. Don't let it break you down.
get a coffee, a little bit tired, and then you walk out to this. And now I feel like I could run through a brick wall. So thank you so much for bringing the energy, people. You guys are great. By the way, I've seen a lot of signs and posters in the crowd tonight. There's a lot. Hello, Niall. Hello, that's me. Now, I'm seeing a lot of guitar pick. People want guitar picks, but then I won't be able to play the guitar if I give all the picks out. So there's going to be a lot of people let down in here tonight, and I apologize. Happy birthday. You didn't even give me the chance to ask her what her name was. You. My mother likes you more than she likes me. whoa, shut up! My turn. As if I haven't spoken enough tonight. We flew 1,951 kilometers from Malta. Now, don't you feel guilty for coming down the street? That's what they do. They travel all over the world and they make you feel guilty for being a local. Well, thank you very much. I appreciate that. Take my letter. I would love to take your letter. Paz, can you help me out here, please? Pose for a picture. Go on. Už je konec, já mám totální deprese a vůbec nevím, jaká je Sanešku, kde najít ven. A já jsem začala třeba 4x, ale mi to nešlo, mě detekly slzy. A já jsem byla úplně na dně. On hrál Dear Patience, on hrál Never Grow Up, on hrál ještě teďka tady ta písnička, teď nevím, ale jako nehrál Night Changes, což jako skoda, ale nevadí, a Everywhere, to si tak přála. Ale jinak ten Takže my jsme se s vámi chtěli rozloučit, děkujeme, že jste se poučky, pojďte blíž. Děkujeme, že jste se podívali na tohle video, my jsme se to strašně užili. Holky, my jsme vám řekli tu storku, ale už nemám absolutně žádný místo, takže bohužel nestíháme. Bohužel, storka. Prostě si mysleli, že koupili jiný lístek, než jsme opravdu měli, a neviděli ani hovno. Prostě si představte to největší drama, který se mohlo stát. To se ale vyřešili to a našli se lepší místo, takže dobrý. Prostě jsme tam někomu ukradli. Ale ty lidi nepřišli, že to nebylo jako žádný jako nelegální. No a mikinu už mám na sobě a je fakt super. Tak jo. Ahoj.